jinému případu další podrobnosti kauzy Skripal, které z části míří do Česka. Podle britského listu Telegraf zmizela babička jednoho ze dvou mužů, kterého britské úřady viní z útoku na dvojitého agenta a jeho dceru. Oba podezřelí navíc podle informací českého rozhlasu sledovali Sergeje Skripala už během jeho pražské návštěvy v roce 2014. Kauza, která hýbe politikou velmocí, její předehra se přitom možná odehrála v Česku. Březen 2018. Přeběhlý ruský špion Skripal jako terč útoku dvojice ruských agentů za použití vražedného jedu. Svou oběť přitom podle informací Českého rozhlasu titíž muži sledovali už v říjnu 2014, to když se Sergej Skripal vydal do Prahy. Víme, že Sergej Skripal spojencům Britů se kterými spolupracoval primárně, poskytoval informace, které vedly k, k odhalení, ruských agentů. Jestli odhalil i některé zpravodajce na ruské ambasádě v Praze, zatím nevíme. Jisté ale je, že ve stejných dnech jako Skripal přiletěla do Česka i dvojice Rusů, těch, které teď zná celý svět. Podle Moskvy turisté Petrov a Boširov. Podle odhalení novinářů agenti ruské tajné služby Myškin a Čepiga ten tým skutečně, jak se, se kolem Skripala motal, eh, podle všeho nejméně čtyři roky předtím, než, eh, než se pokusili o jeho vraždu. Informace tohoto typu bezpečnostní informační služba zásadně nekomentuje. Tady v Británii o české stopě v případě Skripal informují nejsledovanější média. Ruská redakce BBC se vydala do vesnice jednoho z podezřelých s Potvrdila, že jeho pravé jméno má být doktor Aleksandr Miškin. Seriózní list Daily Telegraph zas na základě vlastního šetření přinesl zprávu, že Miškinova babička z vesnice zmizela. Sousedům měla ukazovat fotografii Myškina, jak dostává ocenění hrdiny Ruské federace s rukou Vladimira Putina. Ruští investigativci také narazili na další důkazy jeho identity. Pod jménem Myškin prodal luxusní auto. Jméno nového majitele? Anatolij Čepiga, ten týž, který s ním pod jménem Boširov operoval v Salisbury a Skripala zřejmě sledoval už i v Praze. Ruská ambasáda se k případu vyjadřovat nechce a ohledně pobytu dvou možných agentů tajné služby na českém území odkazuje novináře na české úřady. Z Londýna Bohumil Vostal a z Prahy Martin Junář. Česká televize.